Další téma, které bych dneska rád zmínil, byť se o něm zmiňujeme vlastně už strašně dlouho, je profylaxe, kterou provádíme na AV učebnách. A já využiju toho, že tady mám dneska Mílu, a popovídali bychom si o tom, co vlastně je profylaxe, nebo jak my s profylaxí pracujeme, jak si ji představujeme a jak taková profylaxe probíhá. Mílo, prosím tě, co je to vlastně, nebo co jsou hlavní důvody pro to, abychom tu profylaxi prováděli? No, důležité je to, aby jsme udrželi, nebo aby jsme každý rok ideálně vyčistili všechny projektory v dané škole. Protože jednak to zvyšuje jejich životnost a za druhé pomůže to při zlepšení vlastně jakoby svítivosti nebo kontrastu toho obrazu. Tomu rozumím, říkáš každý rok. Ideálně. To znamená, že je nějaká doporučená perioda pro to provádění, něčím ovlivněná taková perioda? Ano. Záleží na tom, jak se ten dataprojektor používá. Je rozdíl mezi dataprojektorem, který se používá denně, třeba 8 hodin, nebo respektive celý vyučovací den, a je rozdíl mezi dataprojektorem, který se používá třeba jednou, dvakrát do týdne. Předpokládám, že na to má vliv i prostředí, kde se ten projektor používá, že škola, která je umístěná někde u rušné silnice, ano, se bude asi špinit jinak, než škola, která je někde ve Vilově. Je to tak, je to tak. Na trhu se objevuje nabídka preventivní péče od řady jiných firem. Je odborná profilaxe, tak jak ji provádíme my, totéž, co nabízejí ostatní firmy? To nedokážu posoudit. Nicméně každá profilaxe by měla splňovat nějaké dané kroky. My profilaxi provádíme tak, že nejprve projektor sejmeme z držáku, potom ho kompletně rozebereme až vlastně úplně na optickou jednotku. Všechno vyčistíme stlačeným vzduchem, poté dataprojektor spojíme, nebo respektive sešroubujeme zpátky, pověsíme na držák a nastavíme obraz správně na interaktivní tabuli nebo na plátno. Takže ocení projektoru, ocení objektivu, oluxování vysavačem, ometení, to není profilaxe. Ne. Tohle, co popisuješ, tak to je vlastně uživatelská údržba, která by měla být dělána minimálně jednou měsíčně. Jsou nějaký standardní kroky údržby, které by se měly provádět? Standardní údržbou se myslí to, alespoň v tom dataprojektoru vyčistit filtr. To znamená vyndat filtr z mřížky, ideálně ho vyklepat někam do koše, vrátit zpátky a otřít, pokud to jde, tak otřít alespoň čočku. My jsme si tady připravili nějaké obrázky toho, já jsem jeden už tam pověsil, nějaké obrázky toho, jakým způsobem vypadá projektor, pokud se neprovádí pravidelná údržba. Takže aniž bych to nějak zvlášť musel komentovat, samozřejmě každý si dovede představit, že takhle vypadá horní plocha projektoru, takhle vypadá ten zmiňovaný vzduchový filtr, pokud nedochází k jeho nějakému pravidelnému čištění. Takhle vypadá vlastně vsací vstup, ventilátor, který vhání vzduch do interiéru toho přístroje. Má to samozřejmě vliv na optické prvky, které jsou uložené uvnitř optického tunelu, takže to má ten fatální vliv na to, jakým způsobem ten obraz potom vypadá. A tím výsledkem profilaxe tedy by mělo být to, že předtím vypadá interiér projektoru nějakým způsobem a po skončení by měl ten interiér být zásadně v jiném stavu. My jsme si krom toho na dnešek připravili i krátkou ukázku. Bohužel, vzhledem k tomu, že jsme se nemohli potkat osobně, tak to provedeme trošku jiným způsobem. Máme tady připravený projektor, který kolega před vámi zkusí trochu rozebrat, abychom si představili to, jak vypadá profilaxe. V první řadě, Mílo, bych tě poprosil, jestli by si ukázal, jak složitá nebo nesložitá je demontáž filtru přímo u tohoto typu projektoru. Většina LCD dataprojektorů má filtr. Většinou je to na straně, kde je mřížka ventilátorů. Třeba u tohoto dataprojektoru je ještě schovaný filtr pod krytem, vlastně, který já tady bohužel nemám, ale je tam. Filtr se jednoduše vyndá z toho dataprojektoru. Je to vlastně klasický molitan, na kterém se zachytává ten prach. A stačí jenom vyklepat nebo popřípadně profoukat vzduchem. A vrátit zpátky samozřejmě. Mluvili jsme o tom, že profilaxe spočívá v tom, že demontujeme projektor ze závěsu, my už ho tady demontovaný máme. Následuje tedy krok toho, že demontujeme vlastní kryt toho projektoru. Takže takhle postupuje to, jak my, to, co my nazýváme odbornou profilaxí. A následuje demontáž optické jednotky samotného
zobrazovače. Aby bylo vůbec možné vyndat optický tunel, je potřeba v první řadě vyndat lampu, která je teda primárním zdrojem světla, nebo jediným zdrojem světla, s kterým ten projektor pracuje. Takže tohle celý musí ven a následně nám to, my jsme hrozně neskromní, takže nám to nestačí a dochází i k demontáži té vlastní optické cesty, kde se tady můžete podívat, že uvnitř je řada různých čoček, filtrů a já bych to nechtěl všechno jmenovat, zkrátka různých optických prvků a každá nečistota, která na tom ulpí, má samozřejmě degradující vliv na výsledný zobrazený obraz. Krom toho, že ten prach, který ulpí na té optické části, může způsobit její přehřátí a následnou závadu s opravou za v řádech tisíce korun. No, asi děkuju za ukázku. Není zač. Myslím, že to všichni pochopí, že to nebudeme skládat, že budeme vás trápit tím, že bychom prováděli profilaxe až do zdárného konce. Tedy výsledkem profilaxe je projektor, vyčištěný projektor a to všechno? Ne. Každá škola od nás dostane protokol o provedené preventivní péči. Jedná se o projektor, kde jsou vypsané jednotlivé projektory, do kterých učeben vlastně patří. A ke každému data projektoru je napsaný počet hodin, který má nasvíceno. Dále vlastně vidíte na obrázku, že naši kolegové doporučují buď to třeba celou výměnu data projektoru, anebo například výměnu lampy, po případě nějakou opravu. Takže rozumím tomu tak, že tenhle ten výstup z profilaxe slouží té ekonomické autoritě školy k tomu, aby se mohla rozhodnout, jestli naplánovat výměnu zařízení, nějakou obnovu, případně, že je nezbytný provést opravu, aby ten projektor byl v nějaké optimální kondici. A i z té životnosti je tam potom jasně patrný, jak plánovat třeba investice do dalších let a rovnou si dělat nějaký plán obnovy toho vybavení.